Bez jedinýho mráčku. Úplně jak malovan. To nádherný. Příroda se probouzí k životu. Teda, některá už se probudila i v noci, muchyrní jak v Amazonii. Jakub Wagner, dobrodruh, cestovatel a rybář. Zkoumá sladkovodní ryby celé planety, ale dneska v Amazonii určitě není. Pátrá totiž po tajemstvích nejstarší domestikované ryby na světě. Kapra. Rybníční kapr má za sebou více než 2000 let soužití s člověkem. Je to vlastně domácí zvíře podobně jako třeba kráva, prase nebo drůbež. Žádné jiné domácí zvíře nežije v takové pohodě jako právě kapr. Hele. No tak já nevím, tak pojďte. Ondra. To nakonec vypadá, že to je spíš takový sraz rybářů než kuchařů. Jeho maso bez výhrad splňuje moderní parametry pro biopotraviny a chov kapra respektuje i ty nejnáročnější etické zásady. Kulíte. Kulíme, konečně se kulíme. Pěkně táhle. Žádná 5-kilová ryba to určitě nebude. Pojď. S trochou nadsázky můžeme říct, že kapr je kulturista mezi rybami. Má robustní svalnaté tělo, odolné proti nemocem, zraněním a nepřízni prostředí. Říční kapři jsou nízcí, protáhlí a širocí, aby lépe čelili proudu. Rybniční naopak mají nápadně vysoký hřbet, ploché tělo, malou hlavu a velké břicho. Kapr žije v hejnech. V příznivých podmínkách mohou hejna dosáhnout i tisíce kusů. Jako všežravá ryba umí efektivně využít sezónní potravní nabídku. Filtruje hrubší plankton ve vodě, dokáže předívat dno až do hloubky 15 cm, kde hledá larvy vodního hmyzu, červy a měkkýše, ale dokáže spásat i mladé výhonky rákosu a dalších vodních rostlin. Kapr byl jaksi původní evropskou rybou, a to takže východní části Evropy. A tuhletu rybu dokázali najít Římané. V tom Římě kapry chovali jako jiné ryby v sádkách, přičemž jaksi k jeho šíření velmi přispěla katolická církev, která předepsala lidem postní dny. Těch postních dnů bývalo ročně 100 až 120 a v té době v podstatě bylo možné konzumovat z masa jenom maso rybí. Kapr je plachá, velmi opatrná a nedůvěřivá ryba. Aby nám ho mohl ukázat v celé jeho kráse, musel se Jakub vybavit nejen baterií rybářského náčiní, ale přizval i zkušeného kapraře. Tomáš téhle rybě zasvětil v podstatě celý svůj život. Kapr se dožívá až 40 let. V ideálních podmínkách je schopen každý rok vyrůst zhruba o 2 až 2,5 kg. Velcí kapři běžně přesahují délku 1 metru a ti úplně nejtěžší dokáží překročit hranici 37 kg. Komplet. Já mám o 10 cm vyšší holiny, takže to využiju. Opa! Ale proč máme vždycky tak velký lodě? No, tak musíme to mít úsporu. Znáš to, věci je moc. Máš to taky bezvadně dofouklý. Jo, tak je to zajímavý. By to byl větší adrenalin. Přesně tak, no tak. Jaký ty to máš nejradši místa? Na chytání kapru, hluboký, mělký, zarostlý? Vždycky usoudím, je to takový instinkt lovce, kam prostě tu montáž, prostě kam to zavíst nebo nahodit. A samozřejmě, že mám radši místa, kde jsou traviny, prostě potopený stromy, protože ty kapři se tam přirozeně v těchto těch místech jakoby vyskytujou a vždycky se tam dá ulovit nějaká ryba, takže tyhle místa jsou určitě vhodný. Ale nádherný, tady je úplně křišťálová voda. Je to krásný, no. Tak to tam prdni takhle před ty trávy někde takhle mezi ně, to loupní a... Dávám to tam, jo? Přesně tak. Super. Super.
Je tam, pojď. Jak je vidět, zkušenost se při lovu kaprů vyplácí. Prvního nám dneska ukáže Tomáš a zdá se, že daleko přesahuje běžné tržní míry. Tak co, jaký je? Není to žádnej obr, ale... Tak pro tebe, jakmile nemá 30 kilo, tak je malej, to je těžký. No je malej, no, ale ryba tam je. Pěknej. Takovej kolem 10 kilo, přes 10 kilo. No 10-11, no. No jo, to je takový šmoulík. Pro někoho to je mega kapr, ale každá ryba potěší. Vytřená je knačka, viď? No. Už ztratila pupek. Na podzim bude vypadat zase veselý. Tak oni dokážou ztratit hodně, třetinu asi svý váhy, když se vytřou. Ty kapři jsou schopný 3 až 5 kilo za rok udělat. Ono hlavně, když prostě mají dost potravy přirozený, no a do toho jí krmení samozřejmě bojlíst, tak to je, dá se říct, jak strava pro kulturisty, že jo, ty ryby dokážou strašně moc vyrůst. Pro laika je kapr jako kapr, i pro hodně rybářů je kapr jako kapr, ale ty vidíš kapra a řekneš, jo, toho jsem viděl před 10 lety na téhle váze. Jak to poznáš? Když člověk u té vody žije a ty ryby vidí, tak to je jak lidi, že jo, každý je s něčím odlišnej a čím jsou ty ryby starší, tak každý se jakoby liší a tohle je prostě lehce poznatelná ryba, protože má tadyhle zaskřelý prostě takovou jizvičku nějakou asi z mládí, protože už hodně zarostlá. I když se koukneme na tu ocasní ploutev zadní, tak ji má takovou skřivenou. Tak nebudeme to zpátky do vody, prodlužovat a... Když budeme mít štěstí, přijde i větší dneska. Přesně tak. Pojď prdelko, pojď. Já jim vždycky říkám, když je pouštím, tak koukej papat a bacha na masařky, ať tě nikdo nesežere. Kapr je původně říční ryba z východní Evropy a velké části Asie. Do centrální Evropy jej začali dovážet už starověcí Římané, protože dobře snášel transport. Jak ale přišli na to, že se dá kapr odchovávat? Na to se přišlo náhodně. To znamená, že lidé nachytali kapry a dávali si je, protože je potřebovali udržet živé, do říčních ramen, do odřezaných meandrů. A v těch meandrech kapři dobře přežívali a zjistilo se, že jsou schopni se tam i množit. A tímhletím způsobem se jaksi velmi jednoduše přírodě blízkým způsobem zjistilo, že kapr je ryba schopná jaksi držení v zajetí. Nebylo to všechno úplně hned, stavět rybníky se musí umět, to není tak, jako když si prostě budeme stavět hrázku na potoce, u které jaksi nikdo nečeká, že vydrží do zítra. Ty rybníky byly vstavěny na desítky let a posledně se ukázalo, že byly postaveny tak dobře, že vydrželi stovky, ty nejstarší rybníky u nás jsou téměř 1000 let staré. U nás žilo jaksi mnoho generací rybníkářů. Ti rybníkáři jsou jaksi méně známí. Ty starší postavy vlastně jako zanikají v takovém příšeří věků. Nejznámější rybníkáři Jakub Krčín z Jelčan. Důležité je si uvědomit, že Jakub Krčín z Jelčan z těch velkých rybníkářů byl vlastně poslední. Ne, to není podzimní výlov, jak by se na první pohled mohlo zdát. Je jaro a začíná období tření kaprů. Rybáři s předstihem odlovují takzvané generační ryby. Bude je čekat asi měsíční příprava na výtěr v takřka hotelovém prostředí. Potřebují klid a pohodu, aby v budoucích matkách dozrály jikry. Pomalu jsme v rybě. Ješáci rovně. Výlov sice připomíná vojenské manévry, ale přesná organizace chrání ryby před možným zraněním. Tak
Holky, jo? Klíčáky my shodíme, teď budou jenom holky, jo? Je krnačku. Dočasné ubytování kapřím matkám dopřává veškerý myslitelný komfort. Přísně kontrolované složení vody, žádné rušivé vlivy a neustálý dozor. Kapr patří mezi nejplodnější ryby vůbec. Samice může mít až 1,5 milionu jiker. Období před výtěrem mají jikernačky zvětšenou břišní dutinu a hmotnost vaječníků může dosáhnout až třetinu hmotnosti celého jejich těla. V Jakubově cestě za tajemstvím první domestikované ryby světa nemůže chybět její původní divoký předek, sazan. Nazdar, čau. Nazdar. Co to neseš? Co to nesu? Ale ten nějaký hubený kapr. Hubený takový kapr. Takový nedochůče kapří. No, možná, že to je pro ně... myslím? No, určitě, jinak by to byla urážka. Je to sazan. No, to je neskutečný. Je to sazan. Takže to je v podstatě takový praotec kaprů, dal praotec, by se říct. Praotec, možná v tomhle případě i pramátí. No tak si pojď o něm něco říct. Dunajský sazan je v podstatě jako asi opravdu praotec našeho kapra. Pojďme si ho prohlídnout. Krásná ryba. Pro většinu rybářů, kdyby ho chytili a neviděli, o co se jedná, tak si budou říkat nějaký pohublej kapr. Samozřejmě. No. Ale pro mě to nádherný teda shledání, protože já jsem viděl sazany jenom daleko od nás, ale držet ho tady je paráda. Jak vlastně sazana poznáš, Aleši? Jak sazana poznáme, nemá tu vysokou hřbetost těch šlechtěných forem, jo? To znamená v podstatě válcovitý hydrodynamický tvar těla, ne nepodobný amurovi, prostě aby si ta ryba poradila s proudem, který je jejím přirozeným prostředím a poměrně mohutné ploutve. Kdy se sem dostali sazani? To kdybychom věděli. Mluví se až o tisíciletém odstupu. Jo? Římské legie v podstatě přišly na to, že kapr je poměrně dobře rostoucí ryba, no a to už jsme před tisícem let. Vlastně díky tomu šlechtění kaprů, tak z dnešních kaprů se staly často kapři, které jsou pomalu stejně vysoký jako dlouhý, hrbáči a velkošupinatý a lisí a tolik forem kapra, že jich tolik pomalu ani neznám, ale ten prapůvodní kapr je vlastně tak úplně jednoduchý. Všechno, co je jednoduché, tak vždycky funguje, že jo? Co je složité, tak na sebe nabaluje nějaké potíže. Takže ano, je to jednoduchá ryba, naprosto účelná, stvořená pro to, aby čelila tomu proudu a i chorobám samozřejmě. Sazana v rybnících téměř určitě nepotkáme, ale Jakub ještě nepotkal ani svého vysněného kapra. Teda Tome, na to počasí máme kliku. Jo, je krásně. Krásně, ryby berou. Super. Úžasný den. Co nám tady chybí? No vůbec nic. Akorát by to už chtělo být díl. My dva jsme blázni, my jsme mohli být na rybách furt. No díl než furt. No. Pořád. To je vlastně to stejné. Vzpomínám, kdy jsme začínali spolu, kolik nám bylo, 15, 16, kdy vlastně vůbec nic nebylo. Spali jsme ve spacácích na přelomu podzimu zimy, který měli komfort plus 15. A vlastně nebylo žádný vybavení. Jo. Chytali jsme na úplně šílený věci. Já o nějaký pletený šňůře třeba na slunce jsem si mohl nechat zdát. Pamatuju, když jsem si koupil první pípáky, chodil jsem sbírat žaludy, nosil jsem je do sběru, abych si je mohl koupit. Stály tenkrát asi 5 000. Já jsem roznášel letáky, abych si mohl koupit první sluncový navijáky. Podrážím. Ani to tam dlouho neleželo, co? Já nevím jak, půl hodiny? Možná ani ne. Tome, ty máš jakýho největšího kapra?
Největšího, prosím tě. 35 nebo něco úplně tak šílenýho, že jo? Kuby, prosím tě, po 20 letech jsem vysplnil sen. Zdolal jsem na obrovském jezeře, protože mám rád obrovský vody, nevyspytatelný, stejně jako ty. Že nikdy nevíš, co tam můžeš čekat. A podařilo se mi tam ulovit čupináče, který měl 35,80 kg. Neskutečná ryba. To je šílený. On není úplně malý. Jo, vidíš ho? Bude větší, no. Má, nevím, 15? To je krásná ryba. To nemá 15. On je vytřený, no. Pěkná, no čověče, no já si myslím, že to je... Dvoubarevnej, hezky. Myslím si, že 15 má, Tome. Dobrej, dobrej. Pěknej, je hrozný Moby Dick. Je. No, taky pěkná sprcha. Pěkný. Dvojbarevnej. Z druhé strany viděl jsi? Jo. To je kapr jako tele. A vidíš, už jsou vytřený, jsou dotřený. Oni si s tím servítky neberou, když to na ně přijde. Ty kapři doopravdy po sobě jdou jak kosatky úplně. To stříká voda metr, metr a půl do vzduchu. Je to zážitek. Kapr je tvoje srdcová záležitost. Jak bys kapra popsal? Takový úžasný zvíře, který mě imponovalo a... Pro tebe víc než žena? Pravděpodobně. No. Vaš slova, víš co ty... Jo, vlastně si... teď máš přítelkyni, já zapomněl. Musíme to spojit, že jo? Ona, moje Zuzanka, bude jezdit se mnou na ryby. A co, baví to takhle ty kapři? Jo, určitě, určitě. Už jsi nějakýho chytila? Chytila, chytila, byla se mnou loni a... Povedlo se nám 25,80, úplně úžasný lisec, obrovský, krásný zvíře, a takže jako dobrý, no. Chce se mnou jezdit, stáme se v létě na takovou rybářskou dovolenou. Dovolená za odměnu mezi kamáry a do bahna. Tak jdeme ho pustit, ne? Stejně tady ty chvíle, když ta ryba odplouvá, tak jsou jedny z nejhezčích. Přesně tak. Chytit toho velkého kapra vyžaduje obrovskou dávku času a trpělivosti a řekněme, že to není úplně pro každýho, o tom bys asi mohl povídat hodně. Já jsem kaprům obětoval posledních svých 20 let svého života a co jsem vydělal, tak jsem do toho nacpal za posledních 20 let, ale pro mě to je, dá se říct, být u té vody, prostě v té přírodě. Je tvůj život. Je to můj život. No, ono to tak je, že chytání velkých kaprů a to, že se k té vodě v podstatě nastěhujete, protože dneska tu nic nemáme, ale ty, když jedeš na ryby, tak se den k té vodě stěhuješ a den pak se vracíš zpátky k autu, tak vlastně žiješ ten život u vody. Je to životní styl. Ale můžu ti říct, mně se to tady s tím hrníčkem, ta kaprařina celkem začíná líbit, je to taková pohodová rybařina. Tak díky ti, byl to bezvadný den. Chytili jsme dva nádherný kapry a co víc můžeme přát. Je tady klid a krásně. O to jde. Kapr je ryba, která byla velmi úspěšná v chovu. Byla to v podstatě jaksi nejsnáze chovatelná ryba. Jednak proto, že má jaksi veliké množství jiker. Jednak proto, že v podstatě je ochotná snášet i relativně malé množství kyslíku ve vodě, což vede k tomu, že přežívá letní horka a zároveň se velmi dobře transportuje živa. Uvědomme si to, co si jaksi lidé dnes neuvědomují. A sice donedávna prostě v domácnostech nebyly ledničky a všechny potraviny se dostávaly na stůl živé. To znamená, člověk šel do trhu a tam si koupil slepici, husu, nebo šel k řezníkovi, který ráno porazil jaksi nějaký kus dobytka. Nicméně poslední potravina, která se dostává na náš stůl v takové podobě, jako se to dělo jaksi dlouhodobě staletí, tisíciletí, je kapr. Protože toho si kupujeme jaksi den před Vánoci a nebo na Štědrý den ráno. A je to prostě potravina, která k nám cestuje živá.
Díky, že jste přišli, protože já bych si tu maximálně zase uříz prsty u toho kuchání toho kapra, filetování. Já teda musím říct, Jakube, že já sleduju ty pořady o rybaření, protože sice jsem jako velmi amatérský rybář, ale hrozně dobrý. Dobré, to, jo, tak tak přísně. Chytně se nějaký ty malý rybičky. No. Ale já si pamatuju, že vlastně v každém tomto pořadu je taková zásada, že žádná ryba nezemře. A mě by zajímalo, jak, to, jak teda, co ten kapr, že jo, tohle. No tak kapr se ještě trošku hejbal před chvílí, ale já nemám nic proti tomu, když se rybají. To je všechno v pořádku. Jíš jako ryby? Občas jsem taky jedl ryby na těch výpravách, protože doopravdy rejžík snídaní k obědu a večeři měsíc zkuse, to je smutný příběh. Párkrát jsem to zkusil, moc rád na to nespomínám, takže když není zbytí, rybu si dám, ale... Takže v podstatě máš takový podobný přístup jako většina obyvatelstva. No já jakoby nejsem si tím úplně jistý a naopak doufám, že se sladkovodní ryby budou konzumovat více a více, ale to je spíš na vás, abyste to lidi naučili taky připravovat, protože já si myslím, že to je největší problém, že lidi nevědí, jak to vlastně správně udělat, jako já. A co se týká toho dnešního receptu, tak my si právě uděláme kapra tak, aby se vlastně lidi nemuseli bát konzumace kapra z toho důvodu, že jsou v tom kosti. Já to právě vidím, že to krájíte na malinký plátky, to já kdybych měl takhle filetu, tak to hodím na pánev. Asi bych to neřešil, ale byly by tam ty kosti, že? Existuje úplně varianta bez kostí, kterou my děláme dneska, a to je varianta, že si uděláme kapří karbanátek. Protože tím, že se to maso semele nebo se nějakým způsobem namixuje, tak už v zásadě v tom ta kost se úplně ztratí. Všichni mi říkají, ti, co tomu rozumí, že kapr je v podstatě nejzdravější maso na naší planetě. Tak proč lidi nejedí kapra víc? Já nevím, jestli je kapr nejzdravější maso na naší planetě, ale každopádně kapr je, myslím si, lehce stravitelné, je to dobrý maso. V zásadě, když se na to podíváte, jakým způsobem je chované, jak je to v zásadě bio, i když se to nikde nepíše. A je to skutečně kvalitní maso, který si myslím, že by na ten stůl mělo patřit, řekněme, pravidelnějš, nebo možná ve stejné frekvenci, jako třeba jíme kuřecí nebo vepřový. No. Ale já si nemyslím, že to ve všech těch rodinách je úplně tak špatný, protože jsou určitě domácnosti, kde ten kapr tam je pravidelně. U nás doma je to třeba stejný, já se snažím, aby u nás třeba dvakrát v týdnu byla ryba. Počkej, nebo mořská. Tady jeden filetek mi nech, připravujte dál. No a na ty filetky totiž berou dobře i ryby. Jo? Jako ty chytneš, chytneš na kapra kapra? No nevím, jestli tady normálně kapra, kapra ne, ale... Já srandu. Ale tak hele, abych já z toho taky něco měl, protože kdybych vařil, tak by to skončilo tragicky. Věnujte se tomu vaření. My vaříme furt. A tady takhle oddělím bílky od žloutku. Tady ten vám ukradnu. Teda, jasně, jo? Já jsem ti tam nechal dva, kdyby náhodou... Tak nahozeno, jo? No, mám nahozeno, budu to tak po očku sledovat. Co máme očekávat? No to já nevím, tak to je právě krásné na těch rybách, že nikdy nevíš, co ti zabere. A co tady je v tom rybníku? Tady je hele, úplně všechno, kromě sumců. Mm-hmm. Co jste tam dali za víno mimochodem? Normálně bílej tramín jsme tam dali. Takový voňavý. Trouhanku. Nám super. To ještě hezky spojí a dáme tam citronovou šťávu. No, už pro víceméně na sporách, tak to můžeš rozpálit, Filipa, co nám to pečá mezi tím. Tahle trik už znám, že se citron mačká takhle přes dlaň. To mi ukazoval kdysi Jarda Sapík. Fakt? Se naučil od nás, no. Jo. No. Tak Filipe, hele. Já jsem si umyl ruce. Jasně, jo. Mi to jasný. Takže ty můžeš tady udělat ty karbanátky. Nebo byste to mohli udělat spolu, hoši. Já bych se mohl tady sednout k tomu prutu a dívat se, já to když tak vytáhnu, tuhle rybu. A ty nějak vaříš takhle, Jakube, ještě? No, tak třeba chleba s máslem, s pažitkou, když to zvládnu, tak je to jako dost už složitý na mě. Ale to je dobrý, hele, jako základ. Jo? Určitě, jako. Ale já si myslím, že ono to vaření je jako jednoduchý, jenom je potřeba se toho nebát, jo? Samozřejmě občas... Hele. Ale tak já nevím, hoši. Tak pojďte. Ne, nikdo. Já ne, Ondra. Ne, pojď, Ondro. A už ne, jo. Doviň. A zasekni. Čup. No je tam, hele. No tak to viděl. A co tam je? Obel ryba. No hlavně, aby se nám teď nespálily ty karbanátky. Ne, já to hlídám. Co s tím mám dělat? Já to hlídám. Ale nic teďkon, teď to necháme z jedné strany hezky takhle opejkat. Dělám to dobře, Jakub. Děláš to dobře a prosím, a ten vlasec je pořád napnutý. No ale když jsem... Ale ke mně, nechce mě kousnout do nohy? Ne, kusne. Víš teď, jak jsi měl splihlej ten vlasec, tak to, aby se nestalo? Pardon, já se omlouvám. Ne, tak jako buď rád, že máš tady trenéra. No právě já jsem nejlepšího na světě. No. Tady jsi někdo nejlepší na světě, jak buď rád, že ti poradí. Já jsem prostě nadšený, já jsem se naučil vařit od tebe, Filipe. A chytat ryby od Jakuba, co mě mohlo vidět, že bylo tam lepší. No nic lepšího tě životě potkat nemohlo, že jo? Tak kluci, udělejte ještě ten salát, jo? Jo, já to otočím. Ale, jo. Tady vyměním prtínka, já bych se potřeboval umýt ruce, ale
Nechce se mi odejít, protože uvidím Ondře, jak ho stahuje. No ne, to je jednoduchý. Ty si umyješ ruce tak, že půjdeš tamhle k vodě a chytíš toho jesetera do ruky. Ne. To ne. Jsem úplně klidný. Proč ne? To ne. To zkusíš, nebo já tě budu navigovat. Ne. Slibuju, že se pokusím udělat ten okurkový salát. To bych možná zvládnul. Teď není to úplně špatný natáčení takhle s tím. Jako, jo, vej. Nepotřebujete nějakého takového jako... Kuchaře se no, kuchaře bychom potřebovali. Teď tam můžeš rovnou zůstat. Ne. Neboj se toho, fakt se toho neboj, já ti budu navigovat. Podívej, já tě takhle sem přivedu. Ne, já nebudu. Ne? Já nebudu vytahovat jesetera. Počkej, pojď si to zkusit. Ne, neboj, já nechci vytahovat jesetera. Neboj se toho, pojď. Tam neplav, tam se spláveš. Pojď takhle dolů. Ale vyndej si, já ti to ne, podřím. Pojď dolů. Ty si vyndej. Já ti podřím tu útěrku. Ne, já nebudu. Pojď dolů, pojď. Já se bojím, ten jeseter kouše určitě. Neboj, tady pojď dolů a přidřepni si tady na ten skůdek. No. Za moc se zochytí. Super, teď ho můžeš zvednout. No. Ty, tak já jsem chytil jesetera. No, ty jsi ho nechytil. No já jsem ho chytil, kdo ho vyndal ven? Jako, ty tady stojíš s prutem, čumíš do vody a já ho pak musím vyndat z vody. No, co teď s ním? No teď já nevím. Teď to vařit ho nebude. Ne, to ne. No takhle se ho chytí, udělej z ruky takovou vaničku, no, super. Tak, výborný. Vidíš, člověče, jsi pěkný kluk. Jeseter sibirský. Krásný. Teď ho můžeš pustit a měli bychom asi, protože jinak se vám spálí vaše práce karbanátky z kapra. Jo, jdeme na karbanátky, já jdu pustit. Hele, já to tam jdu zkusit zachránit. Jo. Se dívejte, jo, to do mě naučil ten Jakub, jo, takhle. Ach, utíkej ty kluku. Jo. Plně pohoda. Takže jo. To bylo akorát. Hmm. A to je co tohle? Tohle je polníček. Jak to chutná syrový? No, jako salát. A tady je ta okurka. No a co si mám teda dělat? Můžeš ji nakrájet. A mám to jako z vavitý šlupky nebo? Nemusíš, můžeš ji nakrájet. Jako na plátky? Ale co nejmenší, na proužky teda? Co nejmenší kostičky, co nejmenší kostičky. Plátky. Tak plátky, tak počkej. Počkej, kostičky tak to je nějaký moc složitý. Dobře, tak půl kolečka, jo, tak takhle. To zvládnu. Kolečka, no. Ale já ti udělám takhle jako předlohu. No to se zbláznil, ne? Takhle, jo. Takhle to říkám občas, že se zbláznil. To budu krájet 2 hodiny. To nevadí, máme čas, je tady pěkně. No hezky. Tak to tady budeme ještě zítra. Ale zase jsou hezký. Jo, jako, jsou hezký, tak jako... Takový jako sluníčko. Jo, je to pravda. Jako řeknu vám, na těch rybách to není úplně špatný. Tady ještě na to udělám takovou jednoduchou zálivku. Ale jak často toho kapra vaříte? Ale já si myslím tak třeba 2x za měsíc. Doma, v restauraci, na nějaký akci. Jako my se snažíme hodně ty sladkovodní ryby tam zařazovat. A myslím si, že z takových těch nejčastější je to právě kapr a pstruh. Takže dáme si tam trošku hrubozrnný hořtice, trošku si to osolíme, trošku olivového oleje. Jak vy to máte s tím trošku? Ale každý kuchař říká trošku a pak vidím, že tam to vylejete půl kuláhve. To je, řekl bych, takový jako kuchařský odhad. Jo, to se prostě léty naučíš, jako ty prostě vymeš takhle kousek kapra, že jo, dáš na háček a chytneš na to jesetrna, tak mi dáme trošku oleje a je z toho dobrý dressing, no. Ať je to balzamiko nebo jakýkoliv jiný ocet, trošku cukru. Ještě bych tě poprosil, kdybych mi tam nakrájel takhle kopr. Jo, po té okurce nebo teď před tou okurkou. Teď, vidíš, jak to skládám jo, krásný, do té hezké pyramidky. Ne, děláš to... Ten kapr je oblíbená. Ty máš zase rybu, jo? Máš to úžasné. No výborně. Co jsi to říkal, čím blbější sedlák, tím větší brambory, že jo? Jo, a jak to mám kráješ? Najemno, hele, takhle. Jako mačetou, jo? Takujeme šnice takhle. Jo. Jo? Počkej, ať vaříš dobře, já myslím, že jsi na sebe zbytečně přísnej. A když takhle jezdíš na ty expedice, tak kdo vám vaří, nebo jak je to tam vůbec jíst? No, to musíš něco jíst. I no, když teda tak, říkal, tak, on, nebo jsi strašně hubenej, že jo? Tak si vyber, jako co chceš, opičku, papouška, hada, červíka, nebo... A co jíš teda? Nebo jako piješ jenom pivo, no, ale jako Ondřej, když někam jedem? Většinou říkám, že kromě lidí a psů jsem snět asi úplně všechno a s těma psem asi úplně nejsem jistý, jestli to vyštěkalo. No teď tam hodíme tu tvoji okurku. Vy vůbec neochutnáváte, jsem si všiml. Hele, ochutnáváme, ale tak jako já už tak zhruba, hele, můžu to kvůli tobě ochutnat, bych ti udělal radost, jo. To dobrý. Je to super. Ale je to tím, jak to nakrájí. To každopádně. Tak hele, my jsme v zásadě hotoví. Já jsem tady ještě zamíchal do zakysaný smetany křen, protože křen ke kaprovi to krásně spolu funguje. Jo, dáme, takhle to dáš na talíř. Si dáme na talíř trošku zakysaný smetany, takhle tam dám trošku toho salátu, takhle vemu jeden karbanátek a ještě tam můžeme dát třeba takhle trošku sezamovýho semínka. Jakubo, děkuju. Ale, no nemáš zač, ale každopádně mu chutnal váš kapr. Tak já nevím, jestli mu nedáme karbanátek, ne?
Ale já si myslím, že i kdybys ten karbanátek fakt dal na ten háček, je to sežere. Tak jdeme do toho. Dobrou chuť. Tak pochvalte si to. Kluci, máte to výborný. Myslím, že to je dobrý. Já počkám, jestli přežijete. Já jsem spokojený. A člověče, je to dobrý. Je to dobrý. A čerstvý kapr, krásný místo. Je to dobrý. No, to je přesně to, co říkám, jo. Já nemám nic proti tomu, když si takhle veme domů někdo rybu. Sladkovodní a pěkně si na ní pochutná. Jenom mě vadí plýtvání. Ví, když ty ryby zabíjí někdo zbytečně. Ale tohle je paráda. Umělý výtěr kapra vyžaduje především zkušeného líhňaře. Vlastnímu výtěru předchází takzvaná hypofyzace generačních ryb. Hypofýza je žláza s vnitřní sekrecí a její hormony spouštějí vlastní proces rozmnožování. Oni to bude asi ta mega maminka. 469. To je z tohohle výtěru asi nejtěžší. Má asi 11 kilo. Tohle jsou vlastně maminky 12 hodin před výtěrem a my jim dáváme vlastně druhou dávku hypofýzy pro vlastně stimulaci rovnoměrného rozhrání jiker a sjednocení výtěru. A vlastně jim musíme zašít papilu, aby nám samovolně nevypustili všechny jikry. Dneska hotovo, teď už je to na maminkách. Teďkon uspíme mlíčáky, aby jsme mohli odebrat vlastně mlíčí, které si dáme do ledničky, aby jsme měli je rychle, pohotově připravený, až vlastně vytřeme jikrnačky. Špinka jílí. Tak ten se činí. Maminky uspíme v bazénu, protože s nima už bude horší manipulace. Jsou samozřejmě i syntetické uspávadla, ale my používáme pouze hřebíčkovou silici. Je to nejpřirozenější přírodní, co může být. Rybičky se potom dobře probouzí a... Zároveň samozřejmě musíme být ani opatrný jako na maminky, to je jako u porodu, no. Miminko musí ven, ale opatrně. My je normálně nepřispáváme, ale jelikož tam máme ty lisí silný, to je drobet větší váhová kategorie. Dobrý. Teď teprve dáváme vlastně mlíčí k jikrám, promícháme je společně a pak teprve vlastně vlijeme opozovací roztok. Mlíko je kvůli odlepkování, protože jikry samozřejmě mají lepivou schopnost v sobě, aby se mohly ve volné přírodě vlastně přichytit na trávu, tak my je musíme zbavit té lepkavosti, aby jsme je vlastně mohli potom dát na inkubaci do těch lahví. A takhle budeme míchat 45 minut. Tady necháme 20 minut na tom vzduchu a pak už vlastně do nich pustíme vodu a už de facto se budou inkubovat. Za 3 dny budou rybičky, za 3 dny bude kulení. Je hrnečku vás. Už mám hodně dětiček. Vždycky říkáme s kolegama, nechtěli bychom platit alimenty. Protože už si to šplhá do miliard. No. Jsme taková rybí porodnice. V přírodě se kapři vytírají, když slunce ohřeje vodu na 17 až 20 stupňů Celsia. Nejčastěji v květnu a červnu. K výtěru si kapři vybírají mělká zarostlá místa v blízkosti břehů,
protože vytřené jikry se lepí na vodní rostliny. A jak můžete vidět, kapří láska je hodně, řekněme, bouřlivá. Tady by nás to mělo udržet. Teď vyrovnám trošku loď. Musíme být špičkou proti vlnám, protože tady může přijít taky pořádný masakr. Zažil jsem tu vlny, které měly třeba metr a půl. To kdyby přišlo v noci, tak to nebylo nic moc dobrý. Jakub kapry běžně nechytá, ale teď se chystá ukázat nám kapřího obra. Všechno pořádně dotáhnout, protože jak přijde velký vlny, tak všechny šrouby jsou rázem povolen. Tak, jsme tady. Zhruba 2,5 metru vody. Trošku si vodní povody jedu. Tady ta tyčka mě přesně určuje polohu, kde chci chytat. Samozřejmě nyní si ji nakrmím a tak to místo kdykoliv potom najdu. I když budu mít záběr třeba v noci. A jdeme zpátky. Dobře. Tak. Jeden nahozený, druhý zavezený. A je to tam. Teď už nezbývá nic jiného než čekat. Pěkně se rozsvučilo. Jsme to jak na větrný hůrce. Asi žádný jiný jezero není uředený tolika legendama o obrovských kaprech jako tohle. Slyšel jsem příběh o kaprech přes 35 a 30 kilo, ale na druhou stranu jsem neviděl jedinou fotografii. Ale přesto si myslím, že taková ryba to musí být. Třeba jenom jedna, ale někde tady v těch stovkách hektarů určitě plave. Jenom otázkou času, kdy někdo chytí. Kromě toho, že pěkně fučí, je taky úplně jasno. Myslím si, že v noci bude pěkná kusa. Ale podívejte se na to. Nádherný západ slunce, u toho mám ještě nahozeno. Tahle chvíle nemůže být dokonalejší. No, možná kdybych držel 20-kilovýho kapra v ruce. Aleši, v Evropě se neustále řeší biopotraviny a obnovitelné zdroje. Pošetile. Když si to tak vezmu, tak kapre je dokonalá biopotravina a dokonalý obnovitelný zdroj. No samozřejmě. V podstatě je to komodita nebo
potravina, která vzniká v naprosto přirozených podmínkách. Řekni mi, jestli znáš nějaké jiné zvíře, které je, kromě těch na vesnických dvorcích a běhajících kolem chalup, které je chováno v tak luxusních podmínkách, v podstatě přirozených. Snad možná vzdáleně pastevního vězí na pastvinách, jinak v tom rybníku má ten kapr naprosto neomezenou volnost, tam si dělá, co chce. No, když si to tak vezmu, tak ptačí chřipky, prasečí chřipky a všechno mělo chřipky. Kapr ještě neměl žádnou chřipku. Pro mě je to vlastně nejdokonalejší maso na naší planetě. No samozřejmě, jako i kdyby měl nějakou chřipku, on má taky své choroby, pochopitelně, ale to nejsou choroby přenosné na člověka ani omylem, takže je jednoznačně, já říkám, že kapr je ta nejlepší potravina, kterou může člověk do sebe dostat. Já vím, že ty jsi zářný příklad rybožrouta. Jak máš nejradši kapra? Bylo by smutné, kdybych nebyl, a věřím, že i tebe to naučíme. Ale jako nejjednodušší a nejchutnější pro mě je pečená ryba na kameni, rozpálit kamen na ohni. Já nevím, stačí na půl, na tři čtvrtě hodiny naložit do nějaké marinády, do voleje, do koření, nasolit, nechat odležet a na ten rozpálený kamen. Ale příště, až budu točit vaření, tak si tě asi pozvu jako šéf kuchaře. Teď si ale Jakub nenechá ujít zázrak zrození malých kapříků. Já vás zdravím. No dobrý den. Kulíte, kulíte. Kulíme, konečně se kulíme. No paráda. Vidím, že jsou už tady přilepený na skle. No jo, už jsou ven. Jak jsou vlastně starý? Tak vlastně od výtěru je to zhruba tak 3 dny. Kolik jich je vlastně v té jedné lahvi? V té jedné lahvi je zhruba tak 400 až 500 tisíc. Dobrá. Kousků. A kolik z těch 500 tisíc rybiček přežije? Přežije, dejme tomu, do toho vánočního kapra, do těch 3-4 kg. To bývá zhruba tak 10% přežití. Co 10%, se nasadí, když to jde dobře. Když to jde dobře. A teď tedy přelejváte... Takový ten odpad. Jasně, ale přece asi tam... Určitě tam nějaký kapřík, že jo? A to přelejte pak zase zpátky? Uděláme několikrát, to takhle přecedíme. Nemůže to těm rybičkám ublížit, tady ten rybí tobogán? Ne. Oni jdou samozřejmě s vodou a neděláme to úplně proudem, nebo jak bych to řekla. Co je to za kapra konkrétně? Tohle teď stáčíme šupinatýho. Stáčíte, to je hezký. Někdo víno. Stáčí víno, někdo stáčí kapry. Jo, my jsme tady vinaři, my stáčíme. Jste v podstatě takový jako kapří vinaři. Jo. Tak tohle nám... 60 milionů embrya každý jaro. De facto ano. Ale jako v tom počítáme samozřejmě listce šupinatýho dohromady. Aha. Takhle jsou přilepený vlastně ve volné přírodě, že jo? Přesně tak, trávě, jsou na trávě, na listech. Tak, aby nezapadly do bahna, aby se neudusily. Takže vlastně teď tím, dalo by se říct, simulujete přirozený prostředí. I těma větvičkama. Přesně tak, aby se měly kde uchytit. Takže ty rybičky stejně jako byly vlastně přilepený na skle, tak se teď přilepí na ty lístečky. Přesně tak. Ono vůbec je neskutečně kuriózní, že vlastně v tomto prostředí pracuje žena, protože já moc žen v tomto oboru neznám, ale přesto váš věhlas přesahuje hranice jakoby celého okresu. No tak to jsem ráda. My jsme teda tady byli 2 kolegyně, dneska nastoupila na mateřskou dovolenou. No ale ty začátky, no nebylo to jednoduchý, ale prorazím mezi chlapama, tak doufám, že to je v cajku, no. No, můžu vám říct, že tuhle práci vám závidím. Je mi teda úplně jasný, že je to velká dřina, je to krásné. A dělal jste už takhle nikdy takovouhle práci? No, vytíral jsem kapry. Ale ukulení kaprů jsem asi vůbec poprvé. No tak aspoň něčem premiéra. Jo? Tam prostě zůstávají, že jo? No jsou přilepený, nechtějí, říkají si, tohle bílý akvár, to se nám líbí. Tak tam necháme drobet vody a vezmeme si to sebou a točíme tam ještě další kamarády do toho.
Tak, ale myslím si, že už celkem dobrý. Trochu vody tam ale nechám. Co kdyby náhodou zrovna z tohohle byl 30-kilový kapr? Jo. I to už je zala nějaká větev, která plula po vodě. To počasí začíná být teda doopravdy na hraně. To jsou vlny jak na moři. Doufám, že se tohle utiší. Jestli ne, tak budeme muset ke břehu. Teď už teda ten vítr začíná být hodně na hraně. Nemím velkou loď, tak už jsem dávno na břehu. Tohle jezero se podceňovat rozhodně nevyplácí. Zatím to drží. Normálně se na vodě tvoří už bílý čepice. A to tu není rozhodně nikdy dobrý znamení. Tady kdyby se něco stalo, tak stačí pár minut a je problém. Doufám, že je to bez vojbáty tyče, štáb má problém se udržet na nohou. Prostě počasí na Capri jsme si nemohli přát lepší. Vážit, paráda. Musím přitáhnout znovu. Jestli si lidi myslejí, že tady u nás nejde zažít dobrodružství, tak jsou asi moc často doma v teple u krbu. Ty mohl být dobrý. Podle mě velká ryba. Trošku si takhle najedu s člunem a pak se přiblížím k velký lodi a zdolám ji když tak z lodě. Tady jsou všude na dně slávky, takže ho nechci zdolávat z velký lodě, protože by mě to podle mě hned uříz. Takže se pokusím dostat přímo nad něj, jestli jich něčem nebude vyset. To je vždycky otázka. Ale zatím ho pořád cítím. Už něčemu držím. Zkusím ho vykotvičkovat. Takováhle pomůcka. Zkusím zachytit vlastně někde na dně. Tady je prostě hrozně moc starých vlasů, stromů, všeho. Takže by... Jo, tuhle vásku jsem našel, rychle to přivážu zpátky. Myslím si, že už jsem se dostal na ní, že je volný. Pěkně táhle. No, žádná 5-kilová ryba to určitě nebude. Paráda. No, ale tohle bylo teda hodně vofus. Pojď. Je tam! Paráda. No, tak to je 100%. Ještě teda pravděpodobně vytřená ryba. To je kapr jako tele. Když jsem v noci ty pruty stáhnul a ráno jsem je zase vyvážel, tak jsem se doopravdy proklínal. Říkal jsem, za slistí ryby se člověk málem utopí, ale teď jsem nesmírně šťastný, že jsem to udělal. Podívejte se na tuhle fešandu. Překrásná ikrnačka. Jak nejsem kaprař, tak krásu tohohle kapra doopravdy obdivu. Je to lisec, kterých už tu moc není, hlavně v téhle velikosti a vzhledu, ale hlavně dvoubarevný lisec.
s nádhernou řádkou šupin na hřbetě. Je to ryba, která jednou může bez problému atakovat tu magickou 30-kilovou hranici. Takže pro mě neskutečný setkání jsou rybáři, kteří na takovouhle rybu čekají třeba i celý život. Děkuji ti moc. Teď ještě zvážím a půjdeš domů. 18-12. Tak řekl bych, že když odečtu podložku, tak těsně pod 18 kilo. A za to v té vejkřici teda rozhodně stálo.